Dámy a pánové, vítáme vás zpět v Bolívii. Pokračujeme tady v tom získání toho El Chida, aby jsme prostě získali z něj všechny ty informace a tak dále. Takže v tuhle chvíli prostě potřebujeme ho zlikvidovat tím způsobem, že vlastně uděláme špatnou propagaci. Potřebujeme každopádně k tomu získat jeho nákladák, kde jsou vlastně všechny připraveny ty materiály a zřejmě ho prostě potom zlikvidujeme a tak dále a tak dále. Takže nejprve ho každopádně ale musíme najít. A v tuto chvíli tady jakože nepozorovaně je tam důležité slovo. Takže opravdu musíme být nepozorovaně to tady prostě sundat, jako ty karteláky teda jako spíš vlastně nesundat vůbec žádnýho, aby se nespustil nějaký poplach a tak dále. Takže tamhle to vypadá, že ten nákladák by mohl být. Každopádně Akara tam hází droníka, já si hodím ještě taky droníka. Takže tady mi to pořád ukazuje nějaký ty červený parchanty, aby jsme viděli, kde jsou, aby jsme se mohli tam připlížit nepozorovaně a tak dál. Takže tady někde, to vypadá, že nějaký hovátko ještě, to bude asi ono. Takže jdu na to, tamhle sundáme toho ve vrátnici. Bowman will, dass wir ihn gegen einen austauschen, der bei der Ankunft explodiert. Ziel ist es, das Lager mit dem Werbematerial zu zerstören. Bleibt außer Sicht. Bringen wir es hinter uns. Passt gut auf, wir wollen keine Zivilisten töten. Sakra, ten civilista mě tam pořád leze do prdele, ten se tam plete. Výborně, kartelák sundanej. Takže vidím tady to, ten auták, ale ještě tady je nějaký ten kartelák, aby mě neviděl. Jo, dobrý, vypadá to, že ten mě neuvidí. Takže já se v tuhle chvíli rychle zmocním u nákladňáků a pokračuju v misi dál. Zatím Akara to tady bude sondovat a zjistí, kde všude jsou ty parchanti. Jasně, takže máme nějaký čas, aby jsme vyměnili druhý nákladňák. To znamená, že my se sem musíme vrátit, takže Akara nám tady zatím vysonduje, hlavně se nesmíme prozradit, což znamená, že nesmí nikoho zabít, musí tam být skrytá a zatím vysonduje, kde jsou prostě ty parchanti tam. Tak já teďka nesmím to podělat, musím jít rychle. O civilisti, z cesty civilisti, až vás nepřejedu. Musím se rychle dostat prostě až tam někam, bukví kam, tam zřejmě tady vyměníme nákladák za jiné propagační materiály a tak dál. Takže čas běží. A mají nějaký ty karteláci, ale nevšímají si nás, takže to je v pohodě. Takže nákladák zaparkován. Jaký ten rebel to vypadá? Querojo, amigo. Hast du einen Truck zum Tausch? Ihr Spanisch klingt echt ziemlich beschissen. Hier ist der Truck. Unsere Bomben stammen von den Pichonisten, also fahren Sie lieber vorsichtig. Shit, wollen Sie fahren? Auf keinen Fall. Ich habe mich schon bei der Hinfahrt fast eingepisst. Dobře. Tak tohle je borec, teda tohle to trošku tam počural a tak dále. Strachy z toho jenom, když jsem už vezl. Takže každopádně my teda rychle do toho nákladňáku musíme jít opatrně, protože ta trhavina asi jako není zrovna moc kvalitní, takže trošku jako nějaký ten náraz by mohl tak jako, že by se to mohlo celý vyhodit do luftu. Takže každopádně máme ještě minutu na to, aby jsme se dostali na zpátek, což je vlastně, bych řekl, že dokonce mu kousek míň, než to bylo jako, že když jsme jeli sem, že tam byl čas skoro 3 minuty. Takže teďka prostě musíme plynule, rychle a neposrat to hlavně. Každopádně zatím to vypadá velice nadějně, že bychom to měli stihnout. Já díky tomu, že tady vidím už teďka, kde jsou ty parchanti, tak tady dobře můžu kličkovat a vyhýbat se těm místům, kde by měli být, aby mě neodhalili. Ještě vidím. Když tady tohle věci naházený, protože už předtím jsem se měl, tak to bylo jen tak. Dobře, takže jsme zase na místě, parkuju nákladák. Jo, takže tentokrát tak musíme zase tady musíme odsaď pryč, hlavně nikoho nezabít, aby o nás nevěděli, teda jenom ty dva, co jsem tam sundal na začátku, ale jinak dobrý, já se tady blížím pryč z té oblasti, každopádně už jsem skoro pryč. Výborně.
Já jsem se to tady hlavně to... Takže ještě kousek, ještě kousek. Ano, já už opouštím tu oblast. Oblast opuštěná. Já už skoro zapomněl. Mise splněná, tamhle vidíme ještě v dálce ty kartelaky, abych to prostě nejradši postřílel, ale prostě nemůžem, takže nemůžem. Ano, dámy a pánové, mise splněná, to je všechno na tajňáka zatím tady teda takhle. Každopádně teda misi jsme splnili, nákladňáky jsme vyměnili, pozor, teď už to vyletělo tamhle do luftu, ale oni vlastně nevědějí vůbec proč. Takže to je v pořádku, my jsme se neprozradili, všechno je to OK. Každopádně, dámy a pánové, my doufáme, že naše video se vám líbilo, pokud ano, rozhodně nám tam hoďte nějaký ten palec nahoru, ať z toho máme radost. A hlavně nezapomeňte odebírat naše videa, náš kanál, ať nepřijdete o žádný z našich úžasných zážitků. Loučí se s vámi Kenji Akara. Čau! Čau!